Takže zdravím vás, nevím, jak se mi to povedlo, ale můžu vám říct, že tamhle nahoře bych správně měl být. A tam nahoře běhá takový zlosin velký. A schodilo mě to sem. No a než jsem dopadl, tak mě ukázalo, ať se teleportuju. Což jsem jaksi nestihl a stihnul jsem to lehce nějak nad vodou, dvakrát nebo třikrát. Teď se podívejte, můžu se procházet pod vodou. A když jsem vylez tamhle na ten beton, na tu zeď, tak mě zacinkali peníze. Dobrý, ne? Jo, vidíte, je to pořád pod vodou. Takže zkusím zopakovat, abych měl jistotu. Normálně všechno můžu dělat. Což je velmi zajímavé. I to se stane ve hrách. A není to první věc, co jsem našel tady v tom úseku, akorát že nahoře, tam jsou dvě místa. Spíš asi zhruba jedno. To vypadá jako, že by dvě. Slyšeli jste? Cicink, jo? Nic to nebylo. Zvláštní. Možná je to jenom moje domínka. Teď tu ta voda není. Tam mi to ukazovalo, že tam někdo je. Aha, on spadnul za mnou. Jo, to dám pozoru. Stryka. A on se ani nehne pod vodou. Takže co s tím teď? Samozřejmě to se střihnu nějak, aby to bylo znatelné. Zajímavé spíš, jestli tady odsaď vede nějaká cesta. Zatím asi ne. Jo, jinak fakt nekecám, je to všechno pod vodou. No, vidíte. Pít polovice se najde. Co se tady dá chodit i přes textury, takže jsou nedodělané textury. Což je super. Zatím, kdybych něco našel, tak to připíchnu. Takže jo. Oh dear, not these guys again. Takže tady se mi to stalo. Mě schodili dolů. Nevím, jestli se mi to podaří. Já to zkusím stačit. Vidíte? Nefunguje to. Why is it so? Někde prostě někde díra. Not these guys again. Musel asi doletět tam. Prostě to nejde už znova. I deserved better. These guys again. Tady jsem se dá dostat taky. Jak tamhle dole jsem běhal, jo? Máte ten strom, máme ten beton. Tady nikde prostě to nejde. No a tenhle ten obr mě schodil do ní. Tady když by se mi to povedlo,
Nepodaří se mi to. Ouch. Ouch. Čau. Ještě než se rozloučím, tak si to zkuste sami, jestli se vám to podaří dostat se dolů. A nebo na tu zeď.